Ahoj, zdravím vás. Jedeme opravdovou carvingovou mašinu, nový model Štekli Laser VRT Pro. Takže je malinko inovovaná, jeden plát titanalu má posunutý na horní vrstvu a tvoří úplný povrch té lyže, což jí dává úplně jiný rozměr. Z té lyže se stává mnohem sportovnější, mnohem agresivnější lyže. V řezaném oblouku je to naprostá paráda. Ta lyže velmi rychle zahraní, velmi rychle vás do toho oblouku vtáhne a pokud jedete po hraně, tak nemusíte dělat skoro nic, jenom dávat opravdu pozor, aby vás nezhodila. Je to lyže pro opravdové fajnšmekry, pro ty, kdo si užívají rychlou jízdu ve středních obloucích a nebojí se do té lyže šlápnout, dá tomu hodně síly, tak tohle všechno vám VRT Pro vrátí, ale opravdu se nadřete. Doporučuji sportákům, kteří si chtějí užít jízdu na hraně.